a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji úctivě, dobrý večer, děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové, protože jde o výrazně vánoční díl, tak bych se tady rád dopouštěl nějakého rušení vánočních svátků, pohody, klidu a míru. Moc bych vám to přál i sobě. Myslím si, že o Vánocích je to obzvlášť důležitý, nenechat se ničím vyprovokovat. A myslím si, že si můžeme dovolit nadělit takový jeden společný dárek skoro všichni. Doufat, že hned po novém roce začneme mít daleko optimističtější vizi naší budoucnosti, myslím tím účinek té vakcíny, kterou si leckdo nechá dát. A ti, co nechtějí, ty nebudou muset, jak už to tak bývá, ale myslím si, že je velká pravděpodobnost, že ten příští rok bude s velkou nadějí, ale i perspektivou, možná rokem návratu do normálního života, což by byl jistě nejhezčí dárek pro nás všechny. Jenom jsem vás ještě chtěl upozornit, protože všechno jede přes ty elektronické komunikace, e-shopy, nakupuje se hodně elektronicky. Dávejte na to pozor. Teď jsem koukal, že policie hledá nějakého prodavače, který prodával ekologickou solární sušičku na prádlo za 800 korun. Koupilo si asi 3000 lidí a ty, co si to objednali, tak jim přišla šňůra na prádlo. Dávejte na pozor.